Takže já vás zdravím z lesa. Zase jsem si byl sednout na černou zvěř. No a došel mi tady takový kňourek, který se tady točil dokola, ale vábnička mu ukázala směr. Takže se mně podařilo ho ulovit. No právě přemýšlím, teďka se jdu podívat k tomu kusu. Počítám, že to bude mít kolem 40 kg plus minus. Na vábničku ze začátku moc nereagoval, moc se mu nechtělo, ale nakonec jsem ho přemluvil. No a došel mě na dostřel tady. Tak se podíváme, kde nám leží. Já už ho vidím. Prasátko. Je to kňourek. Tak. Ranko jsem posadil trošku dopředu, ale padlo jak poťaty. Každopádně je to pěkný prasátko. To se povedlo. A jak vidím, tak bylo v kališti, z kterého se mě podařilo to prasátko dostat ven pomocí vábničky. Takže tak. Takže si popřeju lovu zdar, dám poslední rys a naštěstí už je na pravém boku, ale teda mohlo dojít trošku čistější. Trochu se mně zdálo, že napadá na přední běh, ale nevidím žádný zranění, tak nevím. No a tak nic, no. Pustím se do vyvrhování, dám plombu všem kolegům, co používají vábničky při ulovu zdar. No a těm, co tvrdí, že vábnička nefunguje, tak výsledek leží tady před váma. Dneska je 25. července. No a zítra shodou okolností mám narozeniny, tak možná je to takový předčasný dárek od svatého Huberta a bohyně lovu Diany. Takže přeju lovu zdar všem, co se věnují lovu černé zvěře, a ať máte podobné úspěchy. Ahoj.